Ahoj všichni, tak vás tady vítám u mýho historicky prvního videa na YouTube a ukážu vám, jak si můžete úplně jednoduše namalovat narcis. Takže podle návodu si nejdřív nakreslete kříž, udělejte velkou kružnici a do ní udělejte jednu malou. Pak si udělejte takovýhle oblouček a takhle si předkreslete střed toho narcisu. Potom lístečky. Abyste měli lepší představu, i tenhle hrubý nákres najdete v šabloně dole pod videem. Začnu od prostředka a to tak, že si na vrchní část nanesu vodu. Zatím si teda připravím inkoust. A potom opatrně do krajů naředěný inkoust s vodou. A klidně ve 2 vrstvách. Potom si vezmu pero a jemnými tahy naznačím linky. A pak už v podstatě postupuju pořád stejně, lísteček po lístečku. To znamená, namočím si vodou a do krajů nanesu hodně naředěný inkoust. Pak si zase vezmu pero a naznačím linky směrem zevnitř ven. A zase stejně postupuju u dalšího lístečku, to znamená namočím si, do krajů nanesu naředěný inkoust a perem roztáhnu barvu zevnitř ven. Potom si perem namočeným přímo v inkoustu naznačím silnější linky směrem zvenku dovnitř. Teďka si domaluju hlavní část, takže si zase namočím vodou nebo klidně hodně naředěným inkoustem a do stran nanesu už přímo nenaředěný inkoust. Pak si ještě trošku doladím vnitřek, zvýrazním pár tahy hlavní část. Potom si pero namočím přímo do inkoustu a obtáhnu si všechny okraje. Potom si ještě perem nakreslím linky přímo uvnitř lístečků. Ještě doladím pár detailů nakonec. Napíšu si název zeleným inkoustem. No a namalovali jsme spolu narcis, tak doufám, že se vám video líbilo a že to zkusíte taky. Díky moc!